Dobrý, stačí? Pojďte dál, ještě dál. A vydrž. Povolovat. Povolujem. Vydržte směr, hlídejte směr. Povolujem. Dobrý, máme to pod kontrolou. My jsme mohli zkusit i větší kousek možná. Tak jo, takže zase trošičku přitáhnout. Povolit vidličku, pojďte dál ještě kousíček. A zase Ono to jako nepadá, ono to pořád ještě drží. Povolujem. Pojďte hezky pomalinku, žádný hezky, jak to máme pod kontrolou. Dobrý, posunout vidličku. Kousek, ať jdeme k tobě. Jo, tahej trochu. Teď to máme na středu. A povolujem. Teďka tam kousek jsme. Já se jenom bojím, že jakmile to... Přesně, já bych trošku vytáhl. Ale jakmile to uděláme, tak ve chvíli, kdy se nám to tady zváhne, přesto, že to nemáme rovný, tak poletí nahoru. Ale jako jo, musíme kousek, jenom beru, že ten spodek potom možná poletí. Jo, pacha na to, jo, může se to stát. Držte, teď to možná bude to, jo? Tak. Co uděláme? Dáme nám to kluci ještě přitali zpátky trochu na zeleném lanu, my jsme ho přizvedli a potom... Tak jo, pojďte kousek, no. Teďka jdeme my. Tak, ještě kousek. Tak, zelený povolujou. Zelený povolujou. A teď Dobrý, vidíme tamhle konec? Vidíme konec, vidíme dobře. To by tam někdo měl stát. Loď trochu přitáhnout. Nebo, jo, když vidíme konec, už by tam někdo Tak, dobrý, díky. Tak, vidličku zase podrazit kus. Tak. A nezvládne s tím ve dvojicí. Určitě jo. Zelený lana pustit. Zelený povolovat trochu. Já myslel zelený boční. Ne, zelený, hlídej si směr, určitě nepomůžeme. Já si myslím, že kdyby vidlička ušla pryč, tak to takhle pěkně spustíme. Zkusíme to. Tak pojďte s tou vidličkou kus dál ještě. No tak já jdu ještě posílím se nevrahá. Aby v klidu. Kluci, pojďte za náma, Pomalu povolovat. A jdeme, pojďte s tou vidličkou, zkusím teďka nezapírat a pomalinku to budeme posouvat dolů. Pojďte. Pojďte hezky pomalinku. To máme pod kontrolou. Tak, a já si myslím, že ve skutečnosti tady ho udržíme. Už to. Hele, běž tam odsaď, když tak spíš chodit, no? Jo, pojď tam odsaď, teď jsme tam zase zapřený. Přesně tak. Teď to trošku vytáhneme. Počkej. Teď máme tamhle. Já musíme zase... My to vytáhneme, tam budou potřebovat lidi. Jakmile to vytáhneme, to se nám vyletí. To už se udržíme už. Tak, tam potřebujeme lidi, aby drželi tu beklářku. Tady udržíme, my jsme ji tam narvali. Já si myslím, že teďka děláme největší chybu jako celý akce. Ještě. Víc děláme. Teďka vyskočí jako poletí na nás a my to nechci. Mám to dát na to držet dolů aspoň? Ne, nechcem to držet dolů. Tak hej. Musíš kousek zpátky, no. Tak zkusíme. A hej. Počkej. Musíme kousek zpátky, zelený kousek natáhnout. Tak, pojďte teďka. A jedeš. Hej. Hlavu na to nedávej, to neklapne. Ani náhodou. Tak ještě podepřít vidličku teda. Z toho musíme kousek. Tak, pojďte takhle hezky nad tím ráhnem. Co to kousek? Tak, zapřít. Trochu přitáhněte. Tak. Hej. Přesně tak. Tam bych opravdu nestal. Nemělo by, ale... Je to maličký. Tak a hej. No a ne teď... A nebo tamhle prostě... Povolte trochu, povolte, zelený, povolit. Ne, ty na tom se nám to připravovat, ne, abychom to mohli šoupnout. Zkuste to povolat, co se stane. Já si myslím, že kdyby to pustil, tak se už vůbec nic nestane. Protože musíme přizvednout, držíme na téhle páce, musíme to No, tak musíme kus zpátky, no. Tak přitáhnout. Zelený nahoru, prosím. Tak, dobrý, teďka pojďme. Dobrý, stop. Teďka taháme smyčky. Raz, Jsme. Tak a dolů.
Vidlička dolů, povolovat zelený. Povolovat. Tak. A dáváme to rovnou na ramena a jdem? Ne, na zem asi. Dobře. Bacha na... Takže já to takhle vyndám a pokládáme opatrně. Rovně dolů. Věci vynecháme, pojďme ještě na stranu. Tak, vidličku pryč, dejte. Hezká práce. Vidličku pryč, máme pořád. Děkuji všem. Poneseme to hned. My to musíme odstřelit. Jo, dobře. Dolů položit na zem, děkuji.